Timbaland. Tohle je Timbaland, my jsme Ranní Mejdan, tohle je Fajn Rádio, 7 hodin, 11 minut je právě teď. No a my tady ráno teďka, hle, takhle brzo po ránu, voláme holkám semifinalistkám soutěže Maturantka roku, která proběhne už 21. června v Českých Budějovicích. Přes chvilkou jsme oznámili jedné dívce, že postupuje do finále. Teď máme na drátě druhou dívku a máme pro ní další verdikt. Na drátě je Anička Jandová. Aničko, ahoj, čau, tady Kazma. Ahoj. Čau, teď my jsme se včera viděli na castingu, že? No, ano, viděli. Že? Proč jsem tam nebyl pozván já, Kazmo? Aspoň jako dozadu někam, no, do backstage, za oponu. Já to moderuju, víš. Ale to je jedno, já jsem nechtěl být na podiu, já jsem chtěl jenom se koukat. Tak můžeš jít se mnou na finále. No tak pozvu. To jsem chtěl slyšet, no. To je ovšem závazek, protože jsi to řekl veřejně a já si to zapisuju, no. A lidi to slyšeli. Dobře, vezmeme i Bruna, teda Aničko, prosím, jaký jsi to včera jako měla pocity, teda jako šla jsi domů s tím, že spíš jo nebo spíš ne? Nevím, tak byla tam velká konkurence, bylo tam hodně krásný holek a hlavně hodně hubenej. Zatímco ty seš tlustá, že jo, takže... No jasný, no. Je to přesto jako všechno je neuvěřitelný, že i tak tlustá holka, jako seš ty, Aničko, dokázala postoupit do finále! Tak tam jste super, no. Prosím tě, Aničko, tým nad Vltavou, jak je to velký město? Jak je to velký město? No, je to město. Dobře, tak Týna nad Vltavou, tak jako ví někdo z Týna nad Vltavou, kromě kamarádů, jako psalo se o tom v novinách místních, že budeš soutěžit? No stejná asi jenom rodiče a blízký kamarádi ze školy, no. Tak díky Fajn Rádiu se to teď dozvěděl nejenom Týna nad Vltavou, ale i celý zbytek republiky. Anna Jandová postupuje do finále Maturantka roku 2013. Co na to říkáš, Aničko? Co na to říkám? No něco řekni. No super, tak mám radost. A jako správná miska bys měla říct, co taky, jako, co bys tak chtěla dokázat, až se staneš mis? Já bych chtěla volit světový mír. Super, holky to mají perfektně na trénování. Hele, Aničko, tak my se vidíme na finále, měj se krásně. Tak už se moc těším, vy taky. Čau, ahoj. No a další semifinalistce sdělíme její